Dobrý den, jsme dětská televize Pantuška a již dlouhé 3 roky natáčíme a zpracováváme svá vlastní videa a reportáže. Ale s vaší pomocí bychom se chtěli posunout dál. Reportáže už natáčet umíme, ale z akce zachytíme vždycky jenom malou část. Chtěli bychom zprostředkovat akci živě, s komentáři a rozhovory v reálném čase. A k tomu je zapotřebí živého střihu. Máme za sebou více jak 50 reportáží, zkušenosti s videotvorbou a techniku z dřívejška. Pro začátek máme 3 studiové kamery, které jsou ale v praxi nevyužitelné, protože přetahování záznamu trvá příliš dlouho a jsou hodně těžké, ale pro živý střih jsou ideální. Dobře, takže kamery máme. Co tedy potřebujeme? To nejdůležitější je zařízení pro živý střih. Pak počítač, který bude živý záznam přenášet na internet, a dotykový monitor pro snadné ovládání střihového programu. A teď druhá otázka. K čemu to vlastně využijeme? Budeme schopni uspořádat živé přenosy z koncertů, festivalů a sportovních utkání. V reálném čase je komentovat a doplňovat o rozhovory. Takový živý přenos je složitější než reportáž. Je třeba si vše předem připravit. To nám pomůže se zlepšit v tom, co už umíme, a zároveň se naučit něco nového, co můžeme využít později v životě, třeba v kariéře v televizi. Pokud jste se rozhodli nás podpořit, vyberte si jednu z nabízených odměn. Víme, že nemůžeme nabídnout žádný velkofilm, ale nachystali jsme něco od nás osobního, třeba DVD s našimi reportážemi nebo podepsanou fotku. Ale přece jenom pro vás něco můžeme udělat. Za částku 2000 korun vás pozveme k nám do studia. Za 5000 vám můžeme nějakou část zakoupené techniky zapůjčit pro vlastní potřeby. A za 10 000 vám pomůžeme zrealizovat váš živý přenos nebo jakýkoliv jiný projekt, při kterém je zapotřebí živé režie. I love that day.